Vážení přátelé, všechny vás zdravím od kostela Nejsvětější Trojice, který slaví dnes své patrocinium. Náš druhý kostel ve Vysokém Mýtě nese nejvyšší zasvěcení Bohu Trojedinému. Dnes jsme v Evangeliu četli, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A my se můžeme právě zamyslet nad tím, že dal svého jednorozeného syna. Když se podíváme na průčelí kostela Nejsvětější Trojice, tak tam je zachycen jiný úryvek. Zpočátku by se nám mohlo zdát, že tady máme jenom postavu Panny Marie s děťátkem. Ale když se díváme pozorněji, vidíme tam nahoře, úplně zcela nahoře, holubici, která je symbolem Ducha Svatého, a potom také tři prsty, které znamenají moc Boží. A je tady na tom průčelí vlastně vyjádřeno to, co je v odpovědi anděla na otázku Panny Marie, jak se to stane, vždyť nežijí s mužem. Duch svatý se stoupí na tebe, moc nejvyššího tě zastíní a dítě, které se ti narodí, bude svaté, syn Boží. Jak toto evangelium může souviset s tím dnešním? Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh skutečně dává svého syna, druhá božská osoba vstupuje do lidských dějin, aby byla člověku nablízko. Ale skrze ní vstupuje do lidských dějin celá Nejsvětější Trojice. Vstupuje k člověku, který je malý, který má krátký krok, ale Nejsvětější Trojice mu chce mít nablízku. Chce mu vlastně pomoci, aby pochopil, že Bůh touží potom, aby jednou s ním mohl vytvářet společenství po celou věčnost. Takže vážení přátelé, Bůh je nám nablízku. Vstoupil do našich lidských dějin. Takže to je opravdu velká výzva pro každého z nás. Bůh, který je Emanuel, Bůh s námi. Přeji vám, abyste se už teď mohli radovat z toho, že Bůh je ten, který přichází vstříc v ústrety člověku a který jednou touží být s ním navěky šťastný, navěky s ním vytvářet společenství lásky.